Je tady další rozbalovačka. Jinak čau lidi, já jsem Fidlaj, zdravím vás od dalšího unboxingu na další docela dost zajímavý předmět. Říká vám něco jméno Cyberpunk. V tomhle tom díle unboxingu se podíváme na to, jak rozbalujeme Johnnyho Silverhanda a jestli mě to vůbec půjde rozbalit líp než naši milovanou Jill z třetího Resident Evilu. Ano, byla to opravdu zábava, musím uznat. Ale teď tady máme Johnnyho a nebudeme to okecávat a jdeme rovnou na to. A jdeme to máme to fucky zde. Já nevím, to dělal, nebo to nebo tenhle tolik. Možná teďka jste měli mimo záběr, protože jsem to rozbaloval z boku. Vidíte ho? Vidíte ho? Máme ho tady, Ludia je tady. Čekujte tu krabici, ty vole, hochu. Hochu. Cyberpunk. Jdeme na další část. Další část spočívá v tom, že potřebujeme ho dostat nějak z té krabice. Když se na to podívám, tak opravdu k té krabici vzadu jsou i ty desky toho samuraje a takhle. Což je fakt jako pěkný a i mně se to dost líbí. A ta figurka celkově vypadá tak nějak líp než figurka Jill a samozřejmě zase jako, nevím, je to těžký posoudit, ale tak zatím na pohled to je totálně luxusní a bombový. Takže já to zatím nějak opatrně rozdělám, abych nepoškodil krabičku. Odhalení našeho hlavního hrdiny. Tady krabice stojí. Uřítě. Bylo asi lepší pro říjnu. Tak jo, čo. Tady máme dokonce žestičku. Je mi líto, nějak jsem tu krabičku musel ale rozříznout, ale tady ta destička vypadá celkem. Ještě musím nějak škrnout. Jsem kudovou hlavu. Je out of area. Se podívejte na ten jeho úsměv, ten je prostě okouzlující. No. Vidíte to prakticky hůř, než jsem čekal, ale to je tím, že mám low budget mobil, ale jako figurka není špatná. Docela se mě to i fakt líbí. Takže jo, já bych řekl, že naprosto po vodkách šlo to rozbalit líp než Jill, až na to, že jsem nechtěl poškodit tady tu krabičku vzadu s tím koláčem, ale nejhorší na tom, že jsem to prostě musel rozříznout kvůli tomu, aby se to dalo s tím vyndat ven, což je fakt škoda. Přijde mi to fakt jako škoda, no, ale co s tím uděláme my? Hovno! Takže no. A řekl bych, že to máme. A teď si můžete užít edit. Že jsme to dotočili a že to není dost tak špatný, jak jsem si myslel. Vypadá to fakt luxusně, ta figurka. Úplně, jako myslím si, že se to asi, nevím, jestli by vyplatilo
Ale pokud jste sběratele, tak se vám to určitě vyplatí, protože to je opravdu pěkný. A nevidím na tom žádnou chybičku. Fakt přesně, Johnny. Takhle bych to nějak shrnul celkově. Fakt nevidím, co by se mi na tom nelíbilo. Líbí se mi to opravdu fakt pěkně. Jediný, co tady jako vypadá fakt divně, je tady asi tohle. To si myslím, že asi neměli jsem dávat úplně tady takováhle čárka, pokud se to zaostří vůbec. Tady vidíte to, ten spoj ty ruky, to je takový to. Na tyhle ty ruce bych to pochopil, ale na tyhle ty to moc nechápu tady, jo, ale tady ne, jo. To prostě je takový zvláštní, no, ale co s tím udělám, jo. Nech ty brýle jsou fakt kulový, jen tak bych chodem. A jo, líbí se mi to. Kdybych vám tady ukázal Jules Residenta, tak můžete porovnat sami, co je lepší. Já bych rozhodně řekl, že Johnny, ale taky, počkej na to, že to byla moje první. Bych rozhodně řekl, že Johnny, ale na to, že Jill byla moje první unboxingovka, tak jako... Je špatný, mě se to tak líbí. Tady samozřejmě logicky neměl. Chtěl jsem původně rozbalovat Leona, ale místo toho bohužel přišla jenom Jill, protože nebyl už na skladě, takže... Co s tím můžu dělat? Nic. No, jak jsem řekl, jsem rád, že jste si koukali na tohle video. Můžete loupnout lajčíček a odebíračeček a budeme všichni šťastní. Jo, takže ještě jednou děkuju a u dalšího unboxingu nebo dalšího let's play nebo jinýho videa. Zatím čau. Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn.